yes. Oereo Music, nominovaný na Hot 16 Challenge. Udělal jsem si vlastní track, abych nebyl whack. I v době korony je třeba pokory. Třeba pomoct těm, co mají namířeno do oblohy. Můžu říct cokoliv, prázdný punchline. Zavřenej doma, lepší než zavřenej v celé. To jsme my, Hot 16 Challenge. Ve studiu zavřený jak dement. Nominovaný jsem byl včera, makám na tom, ještě jsem dneska nejet. Ve špajzlu kila těstovin, měl jsem skýzu z píčovin. To, že novinky CZ jsou fake, dávno vím, kde ty smažky dělaj pár novým. A přesto neudávám na fízly, fejkových testů si lízly. A co s tím dál, co s tím stát, řeknu ti pšt, maj v píči. Viděl jsem superstar, Dylinu, co nezaspíval. Ale pak mu to zpívalo, když bába chtěl info, no tak řekni co, kdo je král? Jméno. Potřebuji slyšet rapy, bro. Tvrdý jak náhrobní kámen, jo. Tak vem si ten náhubek do houby, říkal to primáček, ho. Po hudbě můj rap popluje jak flow. Lidi chtějí koncerty, zábavu, show. Chtějí se dívat, jak si MC zdávají gangbang s nevinou šestnáctkou. Chtěl bych nominovat Fida, herny, pak krále freestylu Crowsmana, posílám pozdrav do Plzně. Chtěl bych nominovat Primulu a Hamáčka, můžou dát duo Primáček. Těším se na jejich šestnáctku. Nominuju Zachyho, Lafora, LA4, Danny Keje. A taky vyzývám ještě jednou Barakudu, aby dal repeat. Čuky čuk. Bylo to whack.